prvního vlogu. Vlogu, jak hodně by vlogu. Řeknu 10 takových pěkných 10, to je taky pěkný číslo, 10 faktů o mně. Co myslím? A mám trenky na hlavě. Ne, už to necháme. Ne, už to fakt necháme, taková sranda nebude, jinak za chvíli tady budu mrtvej a ležet na zemi s čepkou na hlavě, ty pičo. Pičo. Ty pičovole. Pičovole, pičovole, budem jesa pičovole. Co vole? Co vole? Ne, dobrý. Klidíme si. Jdi se napiju, vole. My tak blbě nečum, vole, jinak ti dám ťavku, urva, vole. Ale nečum? Co myslíš, že tady mám hodinky, vole? Víš, jak se s nima bolí, vole? Včera jsem s nima dostal. Ne, nebudeme za sebe dělat debila. A řekneme ty, kdy se pak. Tady první fakt je ten. Já se jmenuji Lukáš. Dobrý, nebudeme dělat tady striptease. Nebo jo? Ne. Co byste chtěli, co? Já ne. Ne, dobrý. Druhý fakt je ten, že bydlím v Olomouckém kraju. Ha? Ivon. Na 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 na. Třetí fakt je takový, že mám dneska dobrou náladu. Co je u mě, je tak dost časné. Dobrý. Byl druhý fakt? Jo, asi jo. Třetí fakt je takový, že mám jednoho bráchu a dvě ségry. To byl třetí fakt. To byl třetí fakt. Čtvrtý fakt je takový. Víte jaký? Ha? Nevíte co? Víte co tady mám? Červenou barvu. Ha, mám rád červenou barvičku. Jak říká steak. Rebel, vole. Ne, není to vtipný. Ale u něho to je vtipný. Mám rád červenou a modrou barvičku. Teď to je pátý fakt. Je takovej, že mám blonděté vlasy. Co jste si asi mohli všimnout? Dobrý. Tak ty jsou vole, ty jsou vole, ty vole, tak ty jsou pružny, ty vole, ty vole. Šestý fakt je takovej, že mám modré oči. Fail. Tyka, jak budu brečet, já jsem si píchal do očička. Nevím, kde byl očička. Asi bude sedmý fakt, co? Jo. Mám mobil Sony Xperia. Nebudu si tady dělat eroticky s mou flašičkou. Osmý fakt je takový, Ne, prostě mám rád natáčení, to je můj první koníček. Devátý fakt je další můj koníček, což je spodbal. Ne, tohle to má být jako palec nahoru. Palec dolů, palec nahoru. Palec dolů, palec nahoru. Dejte, palec nahoru. Desátý fakt je takový, že mám číslo domu 347. Já jsem řekl číslo domu. Mě to nevadí. Tak mi všichni půjdou zavraždit.
Ty vole, to abych si vzal AKčku. Zastupnej, ty vole! Ale nejlepší je, že mám napnuté trenky. No, to bylo 10 faktů o mně. A mou flaškou. To je moje holčička. No, takže... Jestli se vám video líbilo, tak mi dejte like. Nahoru, tak mi palec nahoru. Jestli se vám nelíbilo, tak mi dejte palec dolů. Jinak si vás najdu. Ne, to ne! Dejte palec nahoru, jinak si vás najdu. To je rozumnější. Sdílejte video kamarádům nebo kamarádkám a čau! Ne, ahoj. Nejsem gej, ty geju. Trenky, musíme nasadit trenky. Aha.